Já vidím. Ano, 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 vidím. vidíme. Ano. Tak bomba, tak jo. Já Tak taky, Pavla, a to jsem jenom přes mobil. no tak dneska to máme takový celý testovací pro všechny, tak to je ideálka. Výborně. Tak jo, tak pojďme na to. Dneska to nebude tak dlouhý, doufám, nebo uvidíme, jak to zvládneme společně. Jak minule i Jára zmínil, tak by bylo fajn si říct něco o podcastech. Pochopili jsme teda, že já jsem nějak nevěděla ani, jak všichni si jako s těma podcastama stojíme, protože přece jenom pořád teďka ten výraz nějak kolem nás je, občas se objevuje, takže mě vlastně překvapil ten zájem váš, ale tak je to super a je to zase nějaká další věc. Věřím tomu, že někdo už třeba v nich bude klasicky víc jako zběhlej, někdo třeba o nich prostě nikdy neslyšel, co je jako obě ty varianty jsou v pořádku, proto jsme dneska tady, tak doufám, že to nějak zvládneme i třeba odpovědět na nějaké vaše další případné doplňující dotazy. Než se ale asi do toho úplně ponoříme, tak já jsem si říkala, že by to byla strašná škoda vynechat jednu takovou poměrně novinku, není zas teďka úplně dnešní, ale v posledních pár dnech. Tak jsem si to dovolila tady dát na začátek té prezentace, takovou jednu novinku ze světa AI. Já zase budu nějak ještě úplně před svátky posílat nějaký newsletter nebo nějaké jako novinky, co jsem nashromáždila teďka pro vás zase za poslední čas, ale chtěla jsem jenom tady zmínit tím, že i se teda jsme ten zájmový kroužek, který se věnuje té umělé inteligenci, tak organizace ChatGPT, respektive organizace OpenAI, koupila doménu chat.com, takže když se budete chtít teďka dostat do chatu GPT, tak už nemusíte psát ty 3 písmenka navíc, ale stačí zadat opravdu už jenom jednoduše to slovo chat.com a bez jakéhokoliv přihlášení, bez čehokoliv dalšího můžete využívat klasicky jako předtím na chatu GPT, tak jenom mi to přišlo jako taková zajímavost, že vlastně si koupili tadyhle tu starou doménu, která už existovala, tak oni si ji zakoupili a teďka spadá pod ně, takže vlastně když zadáte tadyhle do vyhledávače chat.com, tak se dostanete na chat GPT, můžete ho použít tak, jak jste ho doteďka znali, ale jenom je to taková zajímavost na úvod. Tak. Toliko asi ke světu AI. Ne, že by umělá inteligence se vůbec nezapadala do světa podcastů, ale zkusím to dneska nebrat tolik ze široka, abychom to zvládli všechno nějak společně probrat a zaměříme se fakt jenom na ty podcasty. Tak, já jsem se chtěla zeptat, takhle klasicky na úvod, jestli někdo se mnou nasdílíte, jaká je vaše zkušenost s podcasty, jste o nich slyšeli, neslyšeli, jestli už máte třeba nějaký oblíbený a tak, takže... Já jsem slyšela a vracím se k ním a ráda. Používám ten podcast, nebo hlavně poslouchám toho pana Koupského, který má pořád na Rádiu Plus v pátek v 11 hodin a pak v neděli se to opakuje v 7 hodin, ale vybírám si i jiné podcasty a velice mě to vyhovuje. Myslím si, že je to velice dobrá věc. A přes co je posloucháte? Přes telefon. Přes telefon, jasně, dobře, takže tam prostě máte nějakou svoji Já aplikaci. mám aplikaci Můj rozhlas a tam si vybírám. Tak jo, super. Tak to je hrozně hezký tip, děkuji. Já vím, že jste to zmiňoval už minule. Já to tam potom v nějakých typech budu i vlastně konkrétně tadyhle ten online plus, nebo jak se to jmenuje vlastně ten pořad, tak já ho budu potom zmiňovat. Tak, ano. ale a ten pořad jmenuje Novinky v online prostoru. Jo. Jo, tak super, tak to je, myslím, jako nejhezčí, když ten tip přijde od vás, samozřejmě, protože každýho může zajímat něco trošku jiného. Je ještě někdo jiný, kdo se třeba někdy nějaký podcast poslouchal? Neříkám, že to nutně musí být doporučení, naopak třeba to může být doporučit, co neposlouchat. Já poslouchám Čestmíra Strakatýho. Od šídla Šťastné pondělí. Super. To je na pobavení trošku, že jo? A historický DVTV Trtinová Veselovský. Jasně, super. Tak jo, tak to je taky hezký průřez, si myslím, takový přesně, že tam je něco ze zpravodajství, něco z nějakého politický, popkulturní scény. Tak to je taky dobrý tip. Myslím si, že tam většina z nich, co jsi zmínil, taky se tam objeví v těch mých tipech.
Posloucháš taky spíš přes telefon, nebo kde tě? Ne, většinou na to koukám na počítači. Přes co na to koukáš? Normálně jako přes internet. V seznamu bývají ty odkazy na to šťastný pondělí, že jo? Mhm. Jak je někdy začátkem týdne vždycky. No a Čestmíra Strakatýho, toho si jako vyhledávám cíleně. Jasně, super. Tak jo, tak to je taky hezký. Co mě zajímá. Ale ne celou placenou verzi, jenom nějakou tu půlhodinku, jak je neplacená. Jo, to hodně často taky u těch podcastů dělám. A přesně taky k tomu rozdílu mezi placeným a neplaceným obsahem se taky dostaneme. Tak jo, je ještě někdo, kdo by chtěl něco sdílet ohledně podcastu? Já jenom náhodně o Ukrajině, ať je to kdokoliv, přes internet. Takže si jdete na nějakou stránku, tam zadáte, co tam zadáte, když to hledáte? Já to nehledám, já to využívám, když něco je. Když na vás něco vyskočí. Když něco vyskočí, Jo, ano. jo, super. Jo, tak to je taky přesně, tady zase jako jste hezky ukázala, že nemusí člověk sledovat nějakou konkrétní jako vlastně osobu, ale spíš to téma, který ho nějak zajímá, takže taky i takhle se to dá pojmout. Dobře, tak jo, tak to já jsem ráda, že takhle už i vy máte nějaký, třeba občas jsem tam nějaký oblíbený ten podcast nebo nějaký tip, aby jsme to tak jako vzali tak, jak se má, tak jenom ještě tady do vysvětlení, co to teda je ten podcast. Já jsem si tady vypůjčila definici, která se mi hodně líbila, kdo zaslal, nějaká posluchačka zaslala dotaz do Českého rozhlasu, tak já to tady s dovolením přečtu. Milý rozhlase, jsem jen obyčejná důchodkyně, v závorce i když s vysokoškolským vzděláním ČVUT. Ve vašem vysílání se v poslední době až příliš často vyskytuje slovo podcast. Hodně nás starších asi neví přesně, co to znamená a že by to zdobilo naši nebo vaši češtinu, to také ne. Nejsem zastánce přehnané snahy o ryzost jazyka, ale není to už moc. Příjemný den, méně podcastů, paní VB. Tak a tady z Českého rozhlasu jí bylo odpovězeno, milí, vážená paní, děkuji vám za kritickou připomínku. Nejprve dovolte stručný výklad pojmu. Podcast je zvukový záznam umístěný na internet, který se dá stáhnout a poslouchat zdarma. Jeho autorem a šiřitelem může být prakticky kdokoliv, od soukromé osoby po veřejnoprávní instituci. Ten pojem podcast vznikl spojením anglických slov iPod, takový přenosný přehrávač zvukových záznamů, to bylo od Apple vyrobený taková MP3 nebo takový Walkman, nebo jak tomu můžeme říkat, prostě takový opravdu přehrávač na nějakou hudbu a spojením slova broadcast, tedy vysílání. Že když to spojíme dohromady, tak je to podcast. Takže vidíme, že i tady ten výraz podcast dal světu Apple, že je taková jako velká technologická společnost a je to zajímavé, že vlastně neexistuje v tento moment žádný český ekvivalent toho slova. My jsme se tak nějak a celý svět převzal tadyhle to pojmenování a zatím nikdo s nějakým lepším výrazem nepřišel. Tak uvidíme, třeba někdy se to tak bude jinak. Nicméně tedy, abychom to nějak shrnuli, tak podcast je nějaký zvukový záznam, je to prostě nějaký audio, nějaký zvuk, který je umístěný na internet, dá se nějak stáhnout nebo dá se nějak prostě poslechnout přímo, když jsme na tom internetu. Tím autorem a právě tím šiřitelem, to je na tomto zajímavý, může být prakticky kdokoliv. Může to být, když vy se rozhodnete teďka, že si chcete o něčem povídat, chcete něco nějakým mluveným slovem někam dát vědět, tak si můžete pořídit mikrofon nebo nějaký diktafon, do tohoto namluvit a pak tenhle ten zvukový soubor prostě nahrajete na nějakou z těch platform, která nabízí ty podcasty k dispozici. Jak už teda bylo zmíněný, ten pojem podcast vznikl tím spojením anglických slov iPod, takže to zařízení, ze kterého se dřív poslouchaly podcasty před
prostě 15 lety a toho slova broadcast, takže vysílání. Tak, kdybychom to měli nějak zjednodušit nebo ještě víc přiblížit, tak je to prostě takový rádio, který si můžeme pustit, kdy chceme a co chceme. Většinou jsou to nějaké, jako kdyby jsme mohli říct, rozhlasové pořady. Takže když si zapnete, a nevím, nejčastěji já je poslouchám teda opravdu v rádiu na dvojice, tak tam vlastně často jsou nějaké ty diskuzní pořady, rozhlasové pořady, kde fakt jde jako o to mluvené slovo. Tyhle si podcasty, stejně jako právě přesně v tom rádiu, můžou vycházet nějak pravidelně, že víme, že vyjde každý den nějaké zpravodajství, tak to pro nás někdo takhle v mluveném slovu shrne, nemusíme si přečíst noviny. Takže vycházejí pravidelně každý den nebo každý týden, nebo dokonce to může být jako nějaký seriál na pokračování, že to je nějaký omezený počet dílů. Je to takový jako prostě napínavá série, může to být o nějakém konkrétním jednom tématu, nebo nějaký čtení na pokračování, že to je třeba nějaká knížka, která se čte na kapitoly. Tak. Ty témata těch podcastů asi si i sami dovedete představit, že že vlastně žádný meze se tam téměř jako nekladou, takže cokoliv by vás kdy mohlo zajímat, tak je velmi, velmi vysoká pravděpodobnost, téměř 100%, že na to téma existuje podcast. Až tak moc jakoby běžný ty podcasty jsou. Takže může být téma podcastu nebo toho rozhlasového nebo audio pořadu, může být na téma zpravodajství nebo nějaké rozhovory, můžou to být podcasty vzdělávací, zábavný, dokumentární, něco o zdraví nebo medicíně. Prostě poslouchat si můžeme o právě té literatuře, cestování, vaření, prostě cokoliv opravdu vás napadne. Tím, že podcasty jsou tak moc rozšířený, tak vlastně, jak říkám, tím, že se může dělat tento téma pro hodně úzkou vybranou skupinu lidí, že to může být opravdu něco velmi, velmi specifického. Můžete ten podcast natáčet, když vám to časové možnosti dovolí a chcete do toho takhle jako vy sami investovat, tak to může být fakt něco specifického pro, já nevím, 10-20 lidí, co si to poslechne, ale i tak to můžete dát někam ven. To je, myslím, ten velký jako rozdíl oproti tomu rádiu, když bychom se chtěli bavit o těch rozdílech, že to je nějaký obsah, který vy sami dáte na internet, že nepodléhá to nějakým regulím, co se týče třeba Rady pro televizní a rozhlasové vysílání a tak dále, takže vlastně nespadá to vyloženě pod rozhlas, pod tu licenci rozhlasovou. Tak. Pojďme rovnou se asi podívat na ty praktické věci, ať nejsem celou dobu jenom teoretická. Asi zajímavá věc, proto když teda se rozhodnu, že si nějaký ten podcast chci pustit, tak kde se to tak dá udělat. Tak když bychom se bavili o tom rádiu, tak bychom šli k nějakému rádiu a tam si naladili nějakou frekvenci toho pořadu, který víme, že chceme poslouchat, nebo tu stanici. Tady teďka vlastně, když se budeme bavit o nějakém teda tom lazení nebo vůbec o tom zařízení, kam můžeme jít, tak to není rádio, ale je to teda, jak už vy jste zmínili, prostě počítač, telefon, tablet, i televize s tím, chytrá televize, která prostě je připojená na internet, takže cokoliv, co může být jakýmkoliv způsobem připojeno na internet, tak tam můžete poslouchat. Tak. A to je teda co se týče zařízení, co se týče potom o tom obsahu, tak je několik míst, kde můžete jít poslouchat ty podcasty. Já jsem tady vybrala ty nejrozšířenější, ale je jich strašně moc. Takže tady zase jako neberte tohle jako nějaký definitivní výčet. Určitě, když si zadáte třeba i vy do hledání, kde poslouchat podcasty, tak vám určitě vyjedou tyhle, ale vyjede vám jich i spoustu dalších. Je to tedy Spotify, což je aplikace, má hodně jednoduchý rozhraní a opět může to být jako aplikace teda, anebo webová stránka. Jsou to potom Apple podcasty, takže zase vidíte, že tam je jako ještě rozdíl v tom. Spotify je prostě společnost ne tak závislá na té technologie, Apple je čistě navázaný na to zařízení, které máte. Takže Apple podcasty jsou
automaticky nainstalovány a jsou součástí všech Apple zařízení. Takže když máte Apple tablet, mobil nebo notebook, tak tam vlastně automaticky máte Apple podcasty a už nemusíte si nic stahovat a prostě tam jsou součástí toho zařízení. Pak jsou tady ještě 2 typy ode mě, to je YouTube Music a klasický YouTube. YouTube asi znáte, myslím, že jsme to několikrát se o něm bavili při jiných příležitostech, že to prostě je nějaká stránka, na který sledují videa a tam vlastně stejným způsobem můžete koukat na ty podcasty. Já jsem totiž celou dobu zmluvila o nich jako o audio výstupu, takže to teďka může znít, že to je matoucí, že jo? Když říkám, že na YouTube si je můžete pustit. Ono to tak často bývá, že když už se někdo třeba sejde, jde natočit ten podcast, tak si u toho nejenom nahraje ten zvuk, ale prostě nechá zaplou i kameru a natočí vlastně i ten samotný záběr, aby to bylo zajímavé, protože někdo preferuje se dívat i k tomu na nějaký obraz, aby to nebylo opravdu jenom o tom poslouchání, ale prostě chce si sednout do toho počítače a podívat se jako na takový vlastně diskuzní pořad, protože dost často v tom podcastu nemusí být jenom jeden mluvčí, ale tak, jak to bývá právě i v těch rozhlasových pořadech, to, abych zase použila tu analogii, tak tam vlastně může být jako mnoho hostů, se by to nemělo být tolik, aby to nebylo matoucí, koho zrovna posloucháte, protože vždycky tam ten obrazový doprovod je. Ale vlastně můžete se na to podívat, tak se tam někde teda na nějakém místě sešli ty lidi a povídají si. To je taky jako vlastně taková zajímavost k těm podcastům, že teda můžete si oproti tomu rozhlasu ještě tady tu možnost vybrat hodně často a taky, že vlastně potom tím, že ty podcasty jsou v dnešní době tak populární, tak už se dělají i nějaké živé natáčení, takže na nějakých akcích, teďka naposledy na 17. listopadu na Korzu národní se natáčely i některé podcasty živě, takže jste tam mohli vidět to jakoby rozhlasové nebo podcastové studio, podívat se, jak se vlastně ten podcast natáčí, ale je to vlastně podobné jako jakýkoliv jiný rozhlasový pořad. No a pak je tady ale od YouTube ještě nějaká odnož, řekněme, to se jmenuje YouTube Music. Možná někteří z vás zaznamenali, že dřív existovaly totiž něco, čemu se říkalo Google podcasty, prostě platforma na poslouchání podcastů od Google, ale ta vlastně na začátku tohohle roku, myslím, skončila a právě přetvořila se tady do tohohle z toho YouTube Music, tím, že YouTube celý spadá pod Google. Je to poměrně jako logický krok a vlastně je to hodně podobná tím pádem aplikace nebo stránka jako Spotify. Protože všechny tadyhle nebo i Spotify, i YouTube Music jsou místa, kde vy si můžete nejenom pouštět ty podcasty, ale jak jsem i zmiňovala, prostě jakýkoliv audio, takže samozřejmě i hudbu, proto to music jako anglické slovo hudba. Na Apple podcastech tam je to rozlišené, tam jsou opravdu tohle jsou Apple podcasty, pak je tam separé hudba. Takže tak. Tak tohle jsou nějaké aplikace třetích stran, jsou to nějaký stránky, které vlastně zprostředkovávají tu možnost si pustit ten podcast. Takže teďka, když byste chtěli cokoliv si pustit, jakýkoliv rozhlasový pořad, tak prostě můžete jít opravdu zadat spotify.com a tam prostě už začít brouzdat a vyhledávat nějaký podcast. Pak je tady ale ještě další možnost, jak jsem říkala, těch možností hned několik, tak já nebudu představovat všechny, ale tahle je taková, mi přijde důležitá i z toho pohledu, co tady už zaznělo i od paní Anešky, že vlastně ona sleduje, jak říkala, ty pořady na webu Můj rozhlas, tak to je vlastně takový ještě další častý jev, že vlastně každá ta společnost, ať už je to nějaké vydavatelství novin, nebo nějaký mediální dům, nebo prostě nějaká velká značka, tak má udělanou svoji samostatnou stránku, kde si jejich podcast můžete poslouchat. Takže to je vlastně ten případ
toho Českého rozhlasu, tady vidíte tedy můj rozhlas.cz, pak je to třeba Deník N, taky v těch typech se k němu budu víc vyjadřovat, anebo od Seznamu, seznam.cz, jak asi znáte, tak ten má vlastně udělaný svůj velmi jednoduchý taky zase stránku podcasty.cz. Takže na všech těch stránkách vlastně můžete rovnou jít a od téhle jakoby značky nebo od tohohle kanálu si tam můžete prozkoumávat, jaké používají, jaké mají pořady. Jo, tady to jsem už vlastně zmiňovala na tom předchozím slajdu, že můžete teda poslouchat teda na těch webových stránkách, nebo si do mobilu, ale i do počítače vlastně stáhnout tu aplikaci, abyste nemuseli jít znova na ten web. A to si můžete stáhnout a nebo třeba vlastně, jak jsem říkala, i v těch chytrých televizích, tam často někdy máte na výběr, když tam prostě ta televize je připojená na internet, takže můžete třeba právě zajít i na to Spotify, který tam někdy už bývá dopředu nainstalováno. Tak, já možná tady zase opět, ať to ještě víc udělám prakticky, tak vám ukážu nějakou z těch stránek, že prostě že na ní půjdeme. Pardon, jestli tam připojím. Tady teda, jak jsem zmiňovala, tak se můžete buď to podívat na seznam zprávy, třeba nevíte první, jaký si tam. Pardon, já tady asi někdo tady má zaplý mikrofon, hrozně to vazbí, tak já nevím, jestli to nemám nějak, když tak zkusím možná umlčit, omlouvám se, když někdo bude cokoliv chtít říct, tak já když tak pak zapnu, nebo si zapněte vy, prosím, mikrofon, tak se omlouvám, jsem takhle vypla. Tak třeba tady vidíte, že jsem šla na Seznam zprávy, vidíte tady internetovou adresu, jsou to podcasty, kde poslouchat, tak tady vidíte, že vlastně je nějaký už seznam doporučených podcastů, respektive nejsou to nutně doporučený, jsou to prostě všechny podcasty, kterých Seznam zprávy vytvářejí. Takže je tady nějaký podcast, který se jmenuje Vlevo dole, tady rovnou si můžete překliknout a vidíte, kde všude můžete poslouchat. 559, za mě moc taky povedený podcast od Lenky Kabrhelové, která zakládala podcast Vinohradskou 12 na Českém rozhlase. Pak je tady to Šťastné pondělí, vlastně to taky je od Seznamu. Ještě tady bylo nějaký, co jsem vám chtěla ukázat, Stopáž, moc fajn taky podcast o technologiích. 1% Miloše Čermáka, takže vidíte, že ten rozhlasový pořad může být hodně založený ne na tom tématu, ale právě na té osobnosti, která ho tvoří, tak dále. Tak já jsem vám ale chtěla hlavně ukázat teda to, jak můžete jít poslouchat ten podcast, tak tady vidíte, že se můžete někam prokliknout a rovnou začít poslouchat, tak třeba když bych chtěla jít tady na tu Stopáž, tak tady můžu kliknout rovnou pod těma ty podcasty.cz, což je ta webová stránka od Seznamu vyrobená a tady vidím nejposlednější epizodu, která vyšla, takže tady vidíte, rovnou můžu kliknout na play, pustit si ji, a nebo můžu takhle jet dál, scrollovat, odjet myší níž a vidím, že tady prostě těch epizod je strašně moc, vždycky vidím i nějaký ten popisek u toho, čeho se ta epizoda týká. Tady vidím, že to je třeba epizoda 204, takže těch epizod už je takhle strašně moc. Jako, co já vždycky i sleduju a na co se podívám, taky jak je ta epizoda dlouhá, protože zase někdy teď už ten trend naštěstí není tak velký a už se to nějak ustálilo v nějaký rozumný míře, ale tím, že nejdřív se začínalo s podcasty, které byly hodně krátký, tak teďka ještě asi před rokem nebo 2 se točily takový 3hodinový, 4hodinový podcasty, fakt jako strašně dlouhá jako do hloubky obsažený témata. A teď mi přijde, že to je tak jako kolem té hoďky, takový standard, když jsou to nějaký zpravodajský podcasty, které vycházejí každý den, tak ty jsou většinou standardně kolem 30 minut. Tak to mi přijde taková rozumná dílka. Když si chcete jenom vždycky třeba ráno dát nějaký přehled rychlý o tom, co se stalo. Tak to je nějaká fajn dílka.
No ale když půjdeme teda rovnou na ty podcasty.cz, tak nepůjdeme do nějakého tady detailu, tak co tam první uvidím, jsou vlastně všechny ty možnosti, co já můžu poslouchat, jsou to všechny možný pořady. Tady na mě jako na titulní stránce vyskočí, jaký jsou nejposlouchanější pořady, takže třeba když vůbec nevím, co poslouchat, tak se můžu podívat, co prostě lidi poslouchají, co je doporučovaný. Dobrovský a Šídlo, za mě taky skvělý podcast, který je opravdu dobře zpracovaný, jaký zajímavý, prostě dva odborníci se baví vždycky na nějaký téma, zase se můžeme podívat teďka poslední díl, který vyšel před 6 dny, poslechněte si podcast Žádná veřejnoprávní televize neexistuje, je tam hostem v tomhle dílu zrovna Ivo Maté, což byl první generální ředitel České televize, takže vlastně to myslím si, že může být zajímavý. Tady třeba zkusím jenom, já nevím ani, jestli tam půjde vám přinášet zvuk, ale zkusme to třeba jenom, ať si dovedete udělat představu, jak to vypadá. Přemýšlíte, čím uděláte o Vánocích radost svým blízkým? Inspirujte se v DM. Navštivte svou oblíbenou prodejnu DM, kde vám dárky rovnou zdarma zabalíme. Nebo využijte službu expresního vyzvednutí a vyzvedněte si svou online objednávku v prodejně již za 60 minut. DM, zde jsem člověkem, zde nakupuji. Vážení přátelé, dámy a pánové, je tady zpět další epizoda vašeho oblíbeného podcastu, jak jsme teď zjistili, z takových těch Spotify balíčků, jak lidi se chlubí tím, co poslouchají, tak jsme zjistili, že nás poslouchají docela dost. Jindro, já jsem teďko viděl, že to je až 3. tvůj nejoblíbenější podcast. No, protože druhý je ten můj druhý podcast a pevný. Tak to je jenom taková rychlá ukázka, nevím, jestli bylo slyšet. Můžu k tomu jenom něco říct. Já v té aplikaci Můj rozhlas právě tam si vyberu rádio, které chci, třeba ČT2, Vltavu nebo tak, a tam je nabídka těch pořadů a z toho vybírají taky ty podcasty. Super, jo, já to hnedka za chvilinku ukážu i ten rozhlas, ať tady nedělám reklamu jenom Seznamu, ale právě když jdete na tu stránku Můj rozhlas, tak tam zase najdete podcasty jenom od Českého rozhlasu. Takže kdybyste tam chtěla poslouchat tady Dobrovský a Šídlo, kteří tvoří pro Seznam, tak tam si ten podcast neposlechnete. Ti jsou zase na Seznamu, ano, já to taky využívám. Jo. Super, tak jenom jako takový přiblížení k tomu. A já nebudu předbíhat, nechám ještě vám k tomu právě chci něco doříct, ale ukážu to potom, až půjdeme reálně na ten Spotify nebo na nějakých dalších podcastů. Takže tady vidíte, že já jsem docela chtěla pustit tadyhle ten vlastně nějaký díl z toho Seznamu, protože jako první jste si všimli určitě, že tam na mě vyskočila reklama. Takže stejně tak, jako když se díváte třeba na YouTube, chcete si pustit nějaký video, tak tam na vás vyskočí reklama, tak v tom komerčním prostoru, ve kterém prostě Seznam je, tak vlastně je to tak, že i tam na vás budou vyskakovat reklamy. Seznam nabízí, myslím, tu možnost si dělat i mít nějaký tu prémium nebo placené členství nebo placený profil prostě na Seznamu, kde potom všechen ten obsah je prostý té reklamy a pokud chcete vlastně ten obsah mít zadarmo, tak ho máte v uvozovkách zadarmo, ale platíte vlastně tím, že si necháte zobrazovat tu reklamu. Takže je to jako se vším ostatním, když jsme i třeba dřív v historii mluvili o reklamě, o prostě zprávách, o informacích a tak dále, tak je prostě důležitý vždycky zmínit, že ten obsah je zadarmo, ale vlastně není, protože my si necháváme platit nebo my platíme tou naší pozorností, že si vyslechneme tu reklamu, což za mě je někdy hodně fair, protože prostě já se chci podívat na video zadarmo a tak tím pádem jsem ochotna zaplatit tu cenu, že si tady vyslechnu nějakou reklamu na DM nebo co to vlastně vyskočilo teďka na nás v tom podcastu. Takže to je jenom taky upozornění, abyste se nelekli, když si půjdete třeba tady na nějaký podcast pustit a vyskočí na vás jako první reklama, tak jenom ať víte, proč tam je. Jak tady zmiňovala paní Aneška, tak vlastně zase je hezký, že existuje tady ta veřejnoprávní televize, která vlastně tu reklamu tam nemá, takže na té stránce Můj rozhlas, do které teďka se teda předsvaknu, abyste věděli i co tady dělám, tak teďka jsem na stránce Můj rozhlas, tak tady přesně nebudete, v těch podcastech by na vás neměla a nebude vyskakovat reklama. Že tady, když půjdu na stránku Můj rozhlas, tak tady si můžu rovnou už vybrat i z toho menu na levé straně. Můžu jít buď to na živé vysílání, když si opravdu chci prostě pustit rozhlas, nemám rádio,
pak si ho prostě naladím přes internet, anebo můžu jít tady už konkrétně do té složky pořady a podcasty, tak se to i vyloženě jmenuje, a tady můžu zase vybírat z toho, že už třeba vím, že nějaký podcast konkrétně chci, vím, že mi ho někdo doporučil, tak si ho tady jdu vyhledat, a nebo nevím, chci hledat právě, tak tady si můžu vybírat buď to podle té stanice, kde ten pořad nebo ten podcast je, a nebo si nechám prostě takhle, si to můžu pročíst, podívat se na to doporučení. Za mě Vinohradská 12, já jsem velký fanda, takže určitě to mezi mýma typama, to pro někoho, kdo začíná s podcasty, je jasná volba vždycky, a je to vlastně zpravodajský podcast Českého rozhlasu, kdy každý den ráno vychází snad ten podcast v 5 ráno, takže když opravdu stáváte i brzo, tak se můžete pustit prostě docela zavčasu, a probírá se vždycky ten jeden den to jedno nejaktuálnější téma, aby se zvládlo jít nějak trošku aspoň do hloubky, je tam pozvaný vždycky nějaký host a je tam vždycky něco takhle zanalyzováno. Takže za mě já takhle trávím opravdu každý den, mám nějaké svůj vyrobený už mix těch podcastů, který si takhle snažím být aspoň trošku v obraze, když teda pokulhává někdy ta možnost si nějaký ty informace přečíst, tak vlastně zvolím ty podcasty. Tady vidíte, že je dlouhý 20 minut, takže je to taková i příjemná stopáž, která se dá poslouchat. Tak, ale teďka teda bych odskočila od těch stránek Můj rozhlas a Seznam, ale šla do něčeho, kde teda, když se rozhodnete, že chcete poslouchat jak nějaký pořad od Seznamu, od rozhlasu, je vám prostě jedno, chcete se spíš podívat na všechny podcasty jako takový velký balíček, tak od toho jsou ty další aplikace, které jsem vám zmiňovala jako ty hlavní, a tím je právě Spotify, je to spotify.com, tam, když můžete si vytvořit účet, se dá i tam zase mít nějaká placená verze, já tady u toho nevyužívám placenou, já si prostě jsem tam jenom někdy zaregistrovaná, teďka vám ukazuju i to, když nejsem vůbec nikam ani přihlášená, je to jenom prostě tak, jak si to otevřete vy, když tam půjdete, co uvidíte. Tak na vás vyskočí první nějaká základní obrazovka, já se možná půjdu na ní radši takhle úplně konkrétně, tady tím, že to je stránka, kde, jak jsem říkala, je i hudba, tak na mě primárně bude vyskakovat hudba, protože to je něco, co se tam hodně poslouchá, daleko asi víc ještě než ty podcasty, ale můžu tady kliknout, třeba tady vidím na té levé straně, že se mi to nabízí rovnou už jako záložku procházet podcasty, a tady zase můžu se vybírat různě ty podcasty na základě toho, třeba ty nejlepší, jak je někdo hodnotí, jak je někdo poslouchal. Můžu si podívat tady rok 2024 v podcastech, takže se můžu podívat, jaké jsou nejúspěšnější podcasty v jiných zemích než třeba v Čechách, takže jako co zajímá někoho v zahraničí. Tady když zase kliknu třeba například na ty žebříčky podcastů, tak zase se tady podívám, co mi to nabízí. Je to nějak seřazeno zase podle nějaké poslechovosti. Vidím tady zase, už je tady ta Vinohradská 12, která prostě je strašně populární na všech těch možných platformách. Vidím třeba i tady toho Čestmíra Strakatýho, což je vždycky rozhovor 1 na 1, jak ho zmiňoval Olda, můj taky další oblíbený Keci a politika, takže můžu na všechno mrknout. Jak jsem říkala, že tu Vinohradskou 12 původně založila Lenka Kabrhelová, tak ta přešla právě do Seznam Zpráv a založila si svůj podcast 559, tak ten taky zase jako moc zajímavá věc, můžete se zase klasicky rozkliknete a je to takový, že jste teďka na těch stránce toho pořadu. A jak jsem ukazovala i předtím, můžete procházet, podívat se, pustit si poslední díl, anebo si říct, tahleta poslední epizoda mě tolik nezajímá, chci se podívat, co se ještě řešilo ty poslední dny. Vždycky je to taky podobným způsobem, třeba jako ta Vinohradská 12, tak je to takhle řazeno, že se tam vlastně můžete podívat, co zrovna teďka, co ten den bylo to téma aktuální, co se řešilo. Tak, protože to Spotify mi přijde, že je asi z toho všeho nejpřehlednější a najdete tam opravdu všechny, tak já třeba tady ukážu i nějaký konkrétní příklad toho, jak byste potom mohli pokračovat, když tady po tomhle skončení tady toho našeho setkání se rozhodnete, že teď si prostě dám takový večer a zkusím si něco poslechnout, tak třeba zrovna půjdete na té spotify.com,
Tam se buď to přihlásíte, nebo nemusíte. Je to fajn být přihlášený pro to, abyste si mohli zase nějak tam třeba vytvářet nějaký ty seznamy. Já se teďka přiznám teda, že úplně nevím, jak tam moc, že jsou tam určitě nějaký omezený funkcionality, když máte placený profil nebo nemáte, ale budu teďka ukazovat všechno, jak to vypadá, když jste v tom nepřihlášeném, neplaceném účtu. Tak tady můžu kliknout na tlačítko sledovat. Teďka zkusíme společně, jestli to půjde, když právě jsem nepřihlášená. Jestli chcete vytvářet, sdílet playlisty, nejdřív se přihlaš. Tak musím se tam minimálně zaregistrovat, nemusím si ale pořád nic platit. Je to jenom takový to, jak to znáte třeba právě z toho chatu GPT, aby jsem tam mohla mít něco uloženého, tak logicky je potřeba, aby se mi to mělo k čemu uložit, takže tam musím mít ten svůj profil. Takže tady pak kliknu na to přihlásit se. Ale základně to všude vypadá podobně, já vám to pak ještě ukážu v tom YouTube Music, kde vlastně tam kliknete na to, že chcete ten pořad sledovat. To znamená, že se uloží mezi nějaké vaše oblíbené pořady a už automaticky, když půjdete do toho, tak se vám nabídne, že třeba je nová epizoda, vyskočí vám třeba na telefonu nějaké upozornění a tak dále. Tak a můžu udělat i to, že si nechci sledovat celý ten pořad, ale u nějakého pořadu mě zaujme ten díl, tak si jenom tady přes to plusko přidám, že chci přidat jen ten díl do mojí sbírky. A jak vidíte, je úplně jedno, i jak ten díl je starý, protože si můžu fakt zalistovat hodně daleko, tady dám načíst další epizody, nevadí to, že třeba už vyšel před rokem, před 2, prostě stejně se k němu můžu vrátit a můžu si ho poslechnout. Tak a abych uzavřela celou tu část s těmi nástroji, tak právě ukážu ještě ten YouTube Music, což je téměř klasický, tady to zrovna po mně chce, jsem se přihlásila, to je skvělý. Tak, já takhle půjdu na tu úvodní obrazovku. Tak já zase se omlouvám, paní Aničko, já vás takhle umlčím, protože ono to pak hrozně vás bíjí ten mikrofon, ale kdybyste cokoliv chtěla říct, tak můžete odkliknout a začít povídat. Tak, teďka jsem na té stránce YouTube Music, tak zase to vypadá hrozně podobně, jako jsme to viděli na všech těch dalších prostorech, hlavně na tom teda Spotify, kdy to je nějaký místo, kam můžu jít poslouchat hudbu. Teďka si teda ukážeme, ale jak se dostaneme k podcastům. Tady zase úplně vidíte jako první záložka, hnedka úplně nahoře je to podcast. Tak jenom na to kliknu a už mě to automaticky odkáže na tu nějakou stránku, která se celá věnuje jenom podcastům. Tak, já, když půjdu tímhletím způsobem, tak jak jsem vám ukázala, tak já jsem si tady už dopředu uložila aspoň nějaký jeden podcast a uložila jsem si nějaký jeden ten pořad, jak jsem vám ukazovala, takže to mi vyskočí úplně jako první. Pokud si cokoliv uložím nebo si dám nějaký odběr něčeho, tak mi to vyskočí jako tady první nahoře, tady mezi moje show. A nebo tady mám uložený ještě nějaký podcast na později, tak ten se mi tady taky vyskočí. A když budu ještě rolovat dál, tak tam už se mi ukáže to, jak by to vypadalo, když by jsem neměla nic uloženého. Rozstřídí se to do nějakých kategorií podle toho tématu a já se můžu procházet a koukat se, jaký to téma by mě zaujalo. Takže tady nějaké finance, můžu se podívat, kolik prostě těch témat kolik těch témat existuje, kolik tvůrců vlastně dělá nějaký takovýhle diskuzní pořady, nějaký takovýhle podcasty a tak. Takže téma psychologie, vidíte, že tady toho je spoustu. Můžu třeba prostě tady říkám, podívám se tady Honzo Vojtko, prostě vztahy, tak můžu rovnou kliknout na ten díl, když kliknu tady na ten nápis, můžu dokonce jít rovnou na ten pořad, když vidím, že to vydávají večery na FFUK, na Filozofické fakultě, tak kliknu na to a neskočím na ten díl, ale skočím rovnou na ten celý pořad. A vidíte zase, je tady strašně moc těch různých epizod, můžu jít zpátky, prostě podívat se, kdo byl jiný hostem na večerech na Filozofické fakultě, Eliška Remešová, psycholožka, mikrobiom, paraziti a my, tady prostě moc zajímavý hosti, takže tohle to určitě by taky bylo mezi mými tipy na další podcasty a tak dále. Takže
Takže tady se můžete podívat. A tady už vidíte, že já tady u tohohle z toho zrovna jsem si dala uložit do té mé sbírky, uložit do té mé knihovny, takže tady na tenhle ten pohled bych mohla zase kliknout a dát si, že třeba chci se vždycky, ať mi to upozorní, když je nový díl a můžu si ho zase jít znovu poslechnout. Můžu jít tady konkrétně na ten díl teda. Tady zase vidím, že už dokonce i to je rozepsáno nějakým dost možná, nebo dost určitě nějakou umělou inteligencí ta stopáž, že třeba si chci překliknout už do nějakého času. Už vím, že se chci třeba podívat na něco, co je dál. A když to zase tady pustím, to zkusím. Dobrý večer, já se takhle postavím, abych na vás všechny viděl. První věc, co vám potřebuji říct, je ohromný díky, že vůbec svý večery věnujete chození na nějaký přednášky k nějakému čertikovi, který nedokáže stát úplně na místě, introverti ho úplně nemilujou, kde je ty vole ten, jo. Já to miluju, já tuhletu práci miluju a když mi Jarda řekl, tak, tady je zase jenom taková rychlá ukázka. Proč to ukazuju tady? Protože ten YouTube Music je ještě specifický v tom, že já si opravdu můžu tady přecvaknout dost často, když to nabízí to video, tak si ho můžu tady zakliknout a podívat se na video, anebo překliknout jenom na to audio a vlastně celou dobu tam je jenom tenhle obrázek. Já jsem mu to nejdřív slíbil, pak jsem to porušil. Jo, vidíte, že tam teda vlastně už se nehejbe ten obraz, tady potom bychom se mohli dívat ještě k tomu, že vlastně ta přednáška je opravdu nahraná, takže to vypadá takhle nějak. Ještě jedna výhoda tadyhle z toho YouTube je, že možná jste to i zaznamenali u jiných videí, že si můžete k tomu zapnout automatické titulky, což je za mě super věc. Tady přes ty 3 tečky, tak jak to taky bývá zase na YouTube, takže ten tip platí jak pro YouTube Music, tak YouTube klasický. Dole 3 tečky, to nějaké nastavení nejčastěji, tak můžete si automaticky generovat k tomu, co ta osoba říká, titulky. Je to zase umělou inteligencí vygenerováno, takže obzvlášť v češtině ty titulky nejsou 100%, ale jsou pořád super. Je to někdy, si chcete, já nevím, trénovat nějaký jazyk, pustit si video v angličtině, ale rozumíte mu líp, když tam jsou k tomu titulky, tak prostě tady kliknete na tu poslední odrážku, tady ty 2 Cčka, captions, a to znamená titulky. Tady zase vám ukážu, jak se tam začnou automaticky sami generovat. Že už jsem byl nějak zahlcen, přihlcen a už to úplně nešlo. A domluvili jsme se, když jsme tady s Honzou Pavlíkem dělali prezentaci tuhletu, tak jsme zjistili, že všechny ty vztahy... Jo, takže vidíte jenom, že to opravdu generuje všechno, takže i ty takový ty vatový slova, takový to ty pomlky, tak to tam to všechno je, ale je to fajn vědět, že to existuje. A ještě jeden tip tady jsem vám chtěla ukázat, je, že tady můžete si vlastně přesně taky uložit tu epizodu, můžete si ji dát do nějaký fronty, do nějaký sbírky a tak dále, takže to je taky fajn vědět. A tady, když kliknete v pravém dolním rohu na takový to play, na takový ten zobáček, tak si můžete a to opět jde taky u každého videa nastavit, ale je to fajn i u toho audia to znát, že si můžete pustit ten jakýkoliv podcast zrychleně trošku, což já třeba preferuju, protože někdo na mě mluví hodně pomalu. Já ale naopak mluvím hodně rychle, takže kdybyste si chtěli pak poslechnout mě nějak zpomaleně, tak můžete i potom si jenom tady zvolit tady tu možnost toho zpomaleného přehrávání a to je taky fajn jako funkcionalita. Ale jak říkám, já tím, že poslouchám těch podcastů každý den poměrně dost, tak vlastně využívám tu třeba 1,5, mi přijde, že se nejdřív třeba trošku na 30 sekund leknete, ale pak už to tak jako hezky odsejpá a ten mozek si strašně rychle zvykne na ten trošku rychlejší projev. Znám lidi, kteří poslouchají zrychlení i na 2, to už je na mě strašně moc, takže to já neuposlouchám, ale můžete si vy sami najít i nějakou tu pro vás pohodlnou míru toho zrychlení. Tak. Nezmínila jsem ještě tady podcasty deníku N, ale já se vrátím tady takhle, jestli dovolíte, zpátky do té prezentace. Kde máme? Ne.
Tak, vrátím se tady zpátky do té prezentace, protože já to mám v těch typech na to, co poslouchat. Protože teďka jsem vám ukazovala, kde poslouchat, ale vlastně jsem moc neříkala, co. Takže potom já vám určitě pošlu tady tu prezentaci po skončení toho setkání, pošlu vám i tu nahrávku, kterou tady dělám, takže můžete využít ty typy, ale jak říkám, určitě tohoto je čistě moje osobní preference, takže pak nechám na vás, abyste si našli ty vaše témata, co vás zajímá. Pozbírala jsem i nějaký tipy od Járy, aby to nebylo čistě jenom ode mě, ale dali jsme dohromady takovýhle seznam asi 25 podcastů, který my sami posloucháme, máme rádi, jsou za nás jakoby osvědčený a jsou za mě moc fajn, takže pak si to můžete asi projít sami, není asi zas tak nutný se teďka ke všem vyjadřovat, ale jak jsem říkala, třeba ta Vinohradská 12 nebo to 559 zpravodajský podcasty, je tady ale Hostlic je výborný, který možná znáte prostě klasicky z rádia, je tady třeba ale to České podsvětí, což je od pana Klímy udělaný právě ten uzavřený seriál, není to, že by to nějak vycházelo každý den, udělali seriál nějakých teďka ani nevím v kolik, jestli 12 dílů, kdy se věnovali nějakým reálným případům z kriminálky, tam je nějak víc jako rozebírali. Je tady ale třeba i umění a kultura, což je vlastně nejčastěji pořad Art Café z taky Českého rozhlasu, takže moje hodně oblíbené, že to je téma, prostě, který mě zajímá, takže proto jsem to sem umístila. Pak jsou tady ale i spoustu podcastů třeba na nějaká jiná témata, se věnují víc jako historii, přepište dějiny, taky zajímavě zpracovaný podcast. Je tady ale i podcast od Elpidy, takže kdybyste chtěli na nějakou zajímavost, na zajímavá témata od Elpidy, tak můžete poslechnout i od nich jenom tu audioverzi. Tady třeba zrovna jeden z těch typů od Járy je ten Bulletproof podcast od Voxpotu, ten on vřele doporučoval. Za mě skvělá ještě věc Generační konflikt, kde i jedním z hostů byl Zdeněk Svoboda, kterého si možná pamatujete z našich setkání, znáte ho, protože je taky členem naší skupiny, tak tam to je zrovna i za mě takový jako hezký díl. Antivirus s Janou Magdoňovou, která taky na spoustě našich setkání už byla a dělá s náma třeba ověřovnu na vlastní kůži a tak dále, tak má vlastně tady takovýhle pořad, který třeba jenom ve 3-4 minutách vysvětlí nějaký zrovna aktuální téma, něco, co se řeší kolem AI nebo kyberbezpečnosti. Takže vidíte, je tam jako těch témat opravdu mnoho. Nebudu teďka zabíhat do detailu, možná jenom ještě úplně k závěru, než ještě předám slovo Terce na posledních 10 minut, aby se jí nesebrala veškerý čas, tak se chci zmínit ještě pojem paywall, což je nějaká platící zeď nebo nějaký obsah za zdí, kterou musíte zaplatit, když to nějak bych úplně hrozně krkolovně přeložila. Nicméně nejedná se o nic jiného, že v podstatě spoustu těch tvůrců nedělá ten obsah zadarmo, nemůže ho dělat zadarmo, protože prostě musí se něčím živit. Takže mají nějakou část, třeba 30 minut nabídnou zdarma a když ho chcete slyšet celý, třeba ten podcast jinak má 2 hodiny, nevím, tak si musíte ten zbytek toho obsahu zaplatit. Ne vždycky je to nějak zásadně drahé, třeba když vím, že pan Bohuslav si platil, myslím, předplatné Deníku N zrovna, tak tam vlastně součástí toho, když si odebíráte ten jejich obsah, ne tištěný, ale vlastně ty články, tak vlastně součástí toho balíčku je i to, že můžete poslouchat právě ty jejich podcasty. Takže je to vlastně nějaká taková ještě doplňující služba k tomu, co dělají. Když buď to najdete tady tu možnost zaplatit si ten obsah přímo na jejich stránkách, takže když půjdete třeba na denikn.cz, tak tam najdete sekci podcasty a tam jakoby poměrně jasně mají vytyčeno, jakým způsobem se můžete předplatit ten obsah a nebo hodně často právě na konci toho pořadu řeknou, že ten obsah si můžete koupit na platformě Hero nebo Patreon, to je jedno, takže vlastně když půjdete ještě na nějakou takovouhle stránku, tak přesto si můžete tady ten placený obsah poslouchat a odebírat. Já jsem to tady dala jen takovou jako lehkou zmínku, protože vlastně je to
jako zase i tip možná, kdybyste vy sami opravdu chtěli začít tvořit podcast o něčem, tak vy sami si tam jenom jednoduše vytvoříte obsah, vytvoříte profil a můžete tam ten svůj audio pořád začít nabízet, ale spíše to tady jako zmínka i toho, že aby se zase nelekli, něco posloucháte, zaposloucháte se, je to zajímavý a najednou vám po 30 minutách řeknou, no tak a zbytek tohohle pořadu si můžete koupit na platformě Hero. Abyste věděli, o co se jedná, je to prostě jenom nějaký způsob toho, aby mohli tvořit dál, aby mohli vytvořit další ten obsah, tak vlastně tímhle způsobem si jakoby koupíme ten pořad. Většinou to je právě formou toho předplatného, takže si nekoupíte ten jeden díl, ale máte nějaký přístup k tomu jejich celému obsahu. Tak, takže už jenom tipy na nějaký na závěr, můžete teda odebírat, sledovat pořád, stáhnout si ten díl a poslouchat do offline. To jsem tady vůbec neřekla, se omlouvám, protože toho je tak strašně moc, že se to na vás chrlím a někdy mi něco vypadne. Tak u spousty těch pořadů, u většiny si můžete dát tam je taková fajfčička dolů, si můžete stáhnout, jdete ven, nemáte už připojení třeba na internet, nemáte data, tak prostě můžete do letadla nebo prostě na nějakým místa, kde se není nutně internet, tak můžete poslouchat i potom stažený pořady, můžete poslouchat zrychleně nebo naopak zpomaleně. Za mě jako třeba taky zajímavý tip, vybrat si nějaký pořad, který je pro vás jako relaxační, protože je jich spoustu, kteří jsou takový jako lehce až meditativní, kteří vám předčítají nějaké jako hodně uklidňující věci, tak vlastně si to pustit jako před spaním, nechat se takhle jako zrelaxovat, pomáhá to opravdu, jako zase spoustu, nebudu zabředávat, a spoustu vědeckých studií, jak to opravdu jako ta meditace v touhle formou pomáhá se spánkem, třeba když má někdo problém. A taky zase, když už si vytvoříte nějaký svůj playlist, tak jako nezabřednout do nějakých, nenechat si jenom ten svůj balíček, ale pořád sledovat, co je nového, co je populárního, třeba si přidat nějaké nové pořady. Tak, tady asi už nebudu ani nutně zabředávat, tak to, proč je poslouchat, ale rovnou bych možná na to, proč je poslouchat, se zeptala Terky. Já už teďka vím, že asi o minimálně 5 minut přesáhneme, tak doufám, že je to v pořádku, pokud ne, tak samozřejmě, když tak se odpojíte, ale věřím tomu, že už jsme to základní pokryli a teďka bych ráda se zeptala Terky na ten její pohled, jakožto naší správkyně sociálních sítí, tak jak to máš ty s podcastama? Super, moc děkuju. Tak hezké odpoledne všem. Já obecně moc děkuju teda za to, že tady s váma nějakým způsobem takhle můžu být, že třeba i vás vůbec zajímá ten názor, třeba i té mladší generace a tak. Já jsem tady na úvod úplně měla ještě připravený nějaký shrnutí, co je to podcast, a já si myslím, že Kačka to tak hezky obsáhla všechno, že všichni vlastně už máme ten základní pohled na tohle, takže se přesunu asi rovnou k nějakým víc těm zkušenostem z praxe. Připravila jsem si pro vás i pro některý teda čísla, pokud máte rádi. Já vlastně hodně ze všech stran slyším, že mladší generace nemá tolik ráda mluvený slovo. Jelikož máme internet, můžeme s čím dál tím víc lidma komunikovat skrze zprávy, skrze e-maily, své emoce vyjadřovat třeba skrze různé smajlíky a tak dále. Ale já si myslím, že právě podcast je jasným důkazem toho, že to mluvené slovo všichni stále chceme a stále potřebujeme. A mám právě přímo sem dohledala informace z Českého statistického úřadu, kde se píše, že 46% populace České republiky starší 16 let poslouchá to mluvené slovo skrz internet, což je vlastně kolem 4 milionů lidí. A to si myslím, že už je vlastně jasným důkazem toho, že to mluvené slovo prostě chceme, potřebujeme napříč různými generacemi. A já se teda k těmhle lidem určitě taky řadím. Abych přešla k nějakému bodu, já bych chtěla udělat trošičku nějaké porovnání mezi tím rádiem a mezi třeba těmi podcasty, kdy já teda moc to neberu tak, že by podcast byl médium, které nahrazuje to rádio. Já si myslím, že spíš tomu dodává nějaké další bonusy, nějaké prodloužení zase a jiné vlastně pohledy, co může nabídnout. Takže já sama si často i třeba v autě pustím podcast, ale někdy i rádio, protože právě přesně každý má nějaké ty své bonusy. A když mě teda Kačka úplně poprvé poprosila, jestli tady s váma budu a řeknu něco o těch podcastech ze svýho pohledu, tak já jsem se zapřemýšlela, kdy jsem s podcasty sama přišla do styku úplně poprvé, nebo nějakým způsobem aspoň víc.
A přišla jsem k tomu, že to teda bylo během mýho maturitního ročníku, který teda není úplně dávno. A vlastně měli jsme přečíst 20 knížek k maturitní zkoušce. A spoustu spolužáků to teda pojalo trošku jinak, poslechli si buď audioknihu, nebo právě já jsem využila těch podcastů, kterých bylo hodně velké množství, kde ať už mluvili učitelé, ať už mluvili nějací odborníci na literaturu, nebo zkrátka třeba někdo, kdo se o ty knížky hodně zajímal. Tak vlastně pro mě to bylo hodně přínosné to slyšet, nějaký i to pozadí té knížky, třeba jak vlastně vznikla, a bylo to pro mě mnohem takhle zajímavější. Plus navíc určitě učení je fajn vnímat všechny různými vlastně smysly. Takže když něco čteme, zapojujeme ty oči, když vlastně si něco přeříkáváme, tak zase ústa, a při těch podcastech můžeme zapojovat i ten sluch a ty uši, a je to potom určitě super zase vlastně vnímat to nějakým jiným způsobem. Potom už teda jsem do těch podcastů zabředla úplně. Začala jsem objevovat tu širokou škálu, kdy opravdu jsou tam podcasty od vaření, po sportování, po nějaký politický názory, po nějaký až jako lifestyle, životní styl a tak dále. Takže to já bych dala jako první takový rozdíl oproti tomu rádiu, že si možná člověk může opravdu vybrat kdykoliv, co chce. Není závislý na tom programu přímo toho daného rádia. Není závislý na tom čase. Můžete si otevřít přesně Spotify nebo YouTube, cokoliv takhle. V daný čas, kdy chcete vy, a zrovna to, na co máte návadu, nebo třeba co konkrétně potřebujete. Kdybych se potom měla přesunout teda k tomu druhému bodu, to mi Kačka taky hezky nahrála, je to vlastně to zrychlení, kdy já jsem nedávno paradoxně četla článek o tom, že opravdu většina posluchačů poslouchá na zrychlenou rychlost, a já jsem zrovna řadím mezi ty, kteří to poslouchají dvojnásobně rychle, protože přesně taky patří mezi ty, co mluví rychle, a beru to jako zrychlení mýho takového času, kdy za tu kratší časovou dobu dokážu vnímat víc informací. A právě byl i požadavek, aby byly některé podcasty možnost zrychlit až 4násobně. Což teda pro mě samotnou už bylo, i pro mě by to byla už teda výzva, byť jsem zvykla na tu velkou rychlost. Takže to mi přišlo zajímavé, že lidi tohle to požadujou, a myslím si, že to jde ruku v ruce s tím, že zkrátka ta doba je nějak rychlejší, respektive je to taky spojený s tím tokem těch informací, kdy ty informace se na nás ženou ze všech různých směrů. Pokud bychom chtěli být opravdu v obraze ve všech směrech, tak musíme být vlastně 24 hodin denně v nějakém kontaktu s těma informacemi, což není asi ani možný, ani zdravý teda. Ale určitě je to fajn, že tam máme tyhle ty technické vymoženosti v těch podcastech, kdy my si teda můžeme ten podcast zrychlit. Naopak, jak říkala i Kačka, tak zpomalit. To hodně se doporučuje při učení se nových jazyků. Já jsem se třeba teďka začala učit italštinu, takže pro mě je hodně super poslouchat nějaký obyčejný vlastně začátečnický fráze, pustit si je na zpomalení a opravdu snažit se poslouchat tu výslovnost, která teda ze začátku je hodně důležitá a těžká, aby člověk opravdu věděl, jak co vyslovovat, a zároveň opravdu správně pochytit ta daná slova. Další samozřejmě je, že si můžeme podcast stopnout, posloucháme něco, někdo nám zazvoní, chceme si ho stopnout, doběhneme otevřít. Naopak chceme přeskočit nějakou vlastně jako nějakou část toho podcastu, tak zkrátka ji přeskočíme, nebo naopak se můžeme vrátit, pokud nám něco uteklo. Tak to je opět další výhoda pro mě aspoň oproti rádiu, kde nám to tam teda běží vlastně neustále, nikdo na nás bohužel nečeká, takže právě proto vnímám ten podcast tomhle zase o trošičku, ne že lepší, ale prostě v jiném směru vymoženější. No a... Ano. A pokud teda nějaký poslední bod, tak já si myslím, že ten už shrnuje vlastně ty předešlý dva, ale je to šetrnější nakládání s časem. V nějakém teda určitém smyslu. Je to přesně to, že když si čteme knížku, máme oči vázaný na ten text, tudíž musíme nějakou plnou koncentraci věnovat opravdu ty knížce. Když se koukáme na film nebo na nějaký seriál v televizi, zase tam je podstatně důležitý ten obraz, zatímco u podcastu opravdu stačí si buď nasadit sluchátka, nebo si ho pustit nahlas v místnosti, v domě a vlastně poslouchat. Můžeme přitom dělat úplně cokoliv. Můžeme si vlastně zkrátit chvilku, když vaříme, když žehlíme,
když jdeme na autobus nebo v posilovně, vlastně kdekoliv, kdy se chceme ten čas využít nějakým způsobem teda efektivně. Takže to mě právě hodně pomáhá, když čekám třeba na autobus, jdu někam dlouho pěšky. Hodně často se právě i Prahou procházím, jenom že si pustím do uší něco a prostě si jdu a koukám se kolem sebe a užívám si, že vlastně můžu dělat 2 věci naraz a za mě je to hrozně super. Takže člověk vlastně šetří takhle i nějakým způsobem čas. Já bych to teda takhle asi ukončila. Jo, dobře, děkuju. Já se možná, já to jenom rozšířím, nebo co mě k tomu i napadlo, že vlastně je to skvělý v tom přesně, jak říkáš, v těch všech věcech. Myslím, že to je super, že to říkáš i zrovna ty, vlastně s tím nějakým jakožto zástupce té generace tvojí. Já bych možná jako u toho jenom vypíchla, že je pořád důležitý myslet na to, že je pořád důležitý číst knížky, že pořád zase je to, jako myslím, že ty jsi to ale zmínila tak jenom, aby to nezapadlo, že vlastně všechny ty smysly je dobrý zapojovat, ale že tohle to je jenom rozšíření toho, že vlastně stejně zase nic nám nenahradí knížku tím, že právě přesně si můžeme vlastně ten nějak text vizualizovat a tak dále, ale myslím si, že to je super. I tip na to, vlastně jak ty podcasty využít, spíš jako v ty momenty, kdy nemůžeme něčemu věnovat tu plnou pozornost. Já to zase mám tak, že nějaký ty věci, které tak konzumuju právě denně, poslouchám zrychleně, pak když je to nějaká věc, která je přesně, jak si i ty říkala, chci jít víc do hloubky, to nějaký filozofický téma, psychologický téma, tak si to dám právě naopak třeba zpomaleně nebo na to klasickou rychlost, abych jsem vůbec zvládla si zapřemýšlet nad těma myšlenkama. Možná, než úplně tě propustím, tak se zeptám, jestli máš pro nás ty nějaký tip na nějaký podcast, třeba který ty máš oblíbený? Já teda asi obecně, co mi teďka jede neustále, protože se na škole blíží zkouškový období, studiu mediální studia, tak jsem si hodně oblíbila podcast Celetná on Air, se to jmenuje. Je to přímo od studentů vlastně Karlovy univerzity, kteří studují žurnalistiku a zvou se tam právě zajímavý hosty. Naposledy tam bylo téma věnující se hodně životnímu prostředí, takže mi to přijde fajn, že tím člověk podporuje zároveň i ty studenty, kteří se stále vlastně nějakým způsobem učí, ale zároveň i se člověk učí něco dozví, protože ti hosté jsou velice zajímaví. A potom mám ještě teda jeden, ten je právě, myslím si, že vyloženě právě zaměřený na nějaké psychické zdraví a psychologii a ten se jmenuje teda Buď fajn. A tohle jsou asi moje 2, kterými vlastně v uších jedou teda furt přehrávaně. Tak to je hezký, super, tak to jsem ráda, že já jsem je tam vlastně naopak v těch typech neměla, že to je ještě něco, co se naopak rozšíří o ten tvůj pohled. Možná úplně fakt jenom závěrem nějaký tvůj pohled, jakožto teda naší správkyně sociálních sítí, takové jsme to úplně to téma z toho nevynechali. Proč myslíš, že teďka je s těma podcastama vůbec takovej boom, nebo je vůbec s nima takovej boom? Máš takový pocit, že jako jsou nějak hodně v tom prostoru, ať už internetu nebo právě těch sociálních sítí? Určitě, když to vezmu teda z toho pohledu přesně těch sociálních sítí, tak když to zúžím třeba právě na Instagram, tak tam je čím dál tím víc častěji se objevují videa s takzvaným voice-overem, což je vlastně hlas nahraný přes už nějaké nasdílené video na té sociální síti. Můžou tam být třeba nějaký záběry hor z nějakého výletu a tím hlasem je to vlastně doprovázené. Ten může popisovat, co se tam děje a tak dále. A čím dál tím víc lidí, nebo myslím si, že je právě větší trend poslouchat tam to mluvené slovo. Tím, že to těm lidem přijde mnohem víc osobnější. Opravdu poznají ten hlas, už vědí, když to na ně někdy začne mluvit, že aha, to je ten profil, který třeba ráda sleduju a tak dále. A to si myslím, že jde právě ruku v ruce i s těma podcastama. Takže vlastně samotná ta platforma těch podcastů za mě hodně rozšiřuje celkově tu oblibu těch hlasů právě i takhle na ty sociální sítě. A čím dál tím víc častěji vlastně různé lidi, slavné osobnosti, které sledují na Instagramu, tak si zakládají své vlastní podcasty. Takže si myslím, že to je dalším důkazem toho, že ty lidi to chtějí, ty lidi to baví a je to další teda ta platforma, kterou můžeme konzumovat vedle televize, vedle videí a tak dále. Takže asi takhle. Super, dobře, děkuju. Tak to byl i názor odborníka vlastně na sociální sítě. Jsme ho takhle mohli tady vyslechnout.
Taky moc děkuju. Tak já si myslím, že už takhle bychom to pro dnešek mohli uzavřít, protože už zase klasicky už je to bohužel tradice, ale zase přetahujeme. Možná zase jenom úplně poslední zmínka na závěr, jestli je něco, na co si dát pozor, tak asi, jak už prostě bylo zmíněno, ten podcast může opravdu tvořit každý, takže jako to tak bývá s vlastně téměř každým obsahem na internetu, dát si prostě jenom pozor, kdo ten podcast vytvořil. Takže jak jsme říkali, že ho dělat každý, ověřte si ten zdroj, nemusí třeba tam někdo prezentovat nějaké důvěryhodné informace. A pokud si prostě nejste úplně obyčejně jistí tou kvalitou, tak se můžete někoho zeptat, vyhledat si nějaké doporučení, anebo právě zkontrolovat ty recenze. Tady jsem vyjala právě z těch Apple podcastů, kterým jsme se dneska neměli tolik možnost věnovat, ale je to vlastně, jak to může vypadat, že teda tady vidíte, že ten pořad třeba má hodnocení 4,7 z 5. Můžete si přečíst, jaký názor k tomu různí lidé napsali. Tady to je zrovna k té Vinohradské 12 a že to má 1824 hodnocení, tak to už je za mě opravdu velká spousta hodnocení, takže to za mě by mohl být relevantní podcast a získal by si určitě nějakou moji důvěru tímhle způsobem. Tak, to je tedy opravdu už všechno. Tady, když tak zase klasicky platí to, že kdyby s čímkoliv jste tápali, tak napište. Já tady veřejně ještě se budu linčovat, já vím, že Pavli tobě dlužím minimálně nějakou odpověď a zavolání, takže počítám s tím, že to ještě splním určitě, ale samozřejmě to platí i pro všechny z vás další, kdo budete potřebovat něco s něčím poradit, ať už s tématem podcastu nebo čímkoliv jiným, tak prostě jenom napište. Já vám tady tu prezentaci pošlu vám i tu nahrávku, takže by to mělo být takhle dokupy, jste mohli dostat a můžete si pak to ještě jednou pustit a zpomalit, protože už víte i jak. Takže tak úplně na závěr. Ano, pardon. Bylo to úžasné, moc děkujeme. Akorát se chci zeptat, toto je mluvené slovo. A kdyby se jednalo o hudbu, ta se potom hledá někde jinde, že? Jak jsem zmiňovala, tak na tom Spotify i na tom YouTube Music je jak hudba, tak mluvený slovo. Tak mi to právě všechno hezky dokupy, takže úplně nemusíte chodit právě nikam jinam a je to všechno na jednom místě. Jo, takže lze i tu hudbu. Děkuju moc. Jo. Je ještě nějaký jakýkoliv jiný dotaz, když tak prosím rychle klidně stihneme, není problém. Není, dobře, tak teďka nevím, jestli jsem vás tak zahltila, že už nemůžete, anebo prostě není dotaz, ale tak budu to brát, že snad, že to všechno bylo aspoň v rámci možností jasný a kdyby ne, tak určitě počítám s tím, že se tedy uslyšíme v lednu. Já vám pošlu potom právě ten termín, měl by tím hostem být právě pan Koupský, která jsme dneska zmiňovali, tak čekám pořád na termín od něj, ale každopádně se v lednu tak jako tak uslyšíme a myslím si, že to bude fajn teďka si oddychnout přes Vánoce. Tak jo. Tak děkuji moc, že jste se dneska připojili, mám z toho radost. Já vypnu sdílení, vypnu i nahrávání.